Jsem Jirka Forejt ze Sušice a teď bych vám ukázal výbornou mušku na otavu, na pstruhy. Je to takzvaná promotávka. Ze začátku bychom si řekli něco k materiálům, ze kterých je vyrobena. Takže začneme háčkem. Háček používám od firmy Knépek ve velikosti 12. Dále máme hlavičky. Jsou to hlavičky se zářezem. Hlavičku používám v hnědé barvě ve velikosti 3,5 nejlépe. Vázací nit používám od firmy Semperfli. Je dobře pevná, dobře se s ní váže a používám takovou hnědou světle hnědou barvu. Dále tady máme nit na kroužkování, takže je to jasně sytě svítivá oranžová barvička. Dále máme vázací knoty z veverky. Jsou to knoty, ve kterých je přidán i lesklý vlas, modrofialový. A na hlavohruď používám též od firmy Šiman. Je to pavý dubbing černé barvy. Na nožičky používáme korotví pírka. Takže máme připravený háček ve svěráčku s kuličkou a ukázal bych vám začátek vázání. Někdy se stává, že na tom háčku, že ta niť prokluzuje, proto já si pomůžu trošku lakem. Mužku vážu od konce. Koneček odstřihnem. Tak, vezmeme štěty, koroptev. Zatrhneme si malý snopeček. Který asi z 1/3 přivážeme. Tak, pokud máme přivázáno, přiděláme si na ramínko další materiály. To znamená, že promotávací niť oranžové barvy, udělám pár omotů. Zatím nit nedovazuju do konce, protože si k tomu přivážu další materiál, což je vázací knot. A nyní můžeme už dovázat ke konci háčku. Tak. Teď si trošku to vázací nití vyrovnám celé to ramínko. Tak a uděláme si tělíčko. Takže vázací knot si mezi prsty trošku sroluji. Kdo bude chtít, může si vzít ten knot do skřipce, nechá se to taky dobře držet i ve skřipci. A pomalu začnu tvořit to konusové tělíčko. Kde mi ten knot trošku vynechá, tak si můžu doplnit, přimotám a doplním si, vrátím se kousíček zpátky a doplním si ten tvar toho tělíčka, aby mi to prostě vytvářelo ten konus.
Můžeme si i prsty pomoci, že si vrátíme si ten materiál dozadu a ono se krásně to tělo se potom vytvoří. Tak. Teď pořádně zafixujeme. Stačí 3-4 omoty. Odstřihneme. Zkoukneme tělíčko, jestli je správně namotané. A můžeme kroužkovat. Takže niti je dobré si taky v prstech trochu smotat, zkroutit. Hezky kroužkujeme, aby byly kroužky přibližně stejně vedle sebe. Pokud jsme u hlavičky, dáme 2-3 omoty, opět dotáhneme, aby se nám kroužky nepovolily a zafixujeme opět proti nití. Zbytek odstřihneme. Tak, jak máme tělíčko dotažené, chcete trochu těch chloupků vytahat, takže připravíme si kartáček. Někdo může i jehlou, můžeme kartáčkem anebo i suchým zipem, to jde. Takže vytahujeme pouze lehce, aby jsme si neporušili tu oranžovou vázací nit. Ta nám musí zůstat stejná, jak je. Tak, pokud máme tělíčko hotové, připravené na další operaci, vezmeme si opět pírko z koroptve. Teď vám ukážu, stáhneme si ty segmenty dolů a začnu vázat od špičky. Přivázuju si tu špičku toho pírka k tomu a za tu hlavičku. Tak, necháme kousíček koukat. 3. Můžeme přehnout ten zbytek zpátky, nemusíme odstřihávat. Tak, aby nám pěkně drželo, aby nám nevělo. Tak, vezmeme do skřipce. A opatrně namotáme celé pírko. Zase si můžeme vzadu použít prsty a zčísnout si dozadu ty segmenty, aby se nám pěkně vytvarovaly. Takže jakmile máme namotáno, zafixujeme opět vázací nití. Můžeme udělat víc omotů, aby nám pírko pěkně drželo, aby se nám nerozvázalo. Tak. Přebytečný ten střed toho pera odstřihneme zase. Tak. Mužku si trošičku zčísneme prsty dozadu. Tak. Mužku máme hezky připravenou na další operaci. Takže nakonec, jak jsem již ukazoval, si vezmeme na hlavu a hruď tento materiál. Že je to černý pavý dubbing. Vezmu si pouze mezi prsty trošičku snopeček toho materiálu, nesmí ho být moc.
Trošičku si ho nadabuju na nit. Pár omoty. Já si ještě pomůžu takhle prsty, že si ho dotáhnu v ruce. Přebytečný materiál odtrhneme. Stáhneme zpět a dopředu zase zafixujeme těsně za hlavičkou. Tak. A už můžeme zauslovat mužku. Kdo používá vazač ztracených uzlů, zakončí vazačem. Já zakončím takto prsty. Zavážu. Stačí 4-5 uzlíků. Nit opět odstřihneme. A ještě poslední. Hlavičku si hezky zalakujem. Lak dávám do drážky, aby se mi hezky roztek a aby došlo k zalakování té vázací nitě. Hlavně, aby se lak nedostal na ten černý materiál, to by se mohlo potom slepit. Ještě si vezmu jehlu a trošičku si ten pavý dubbing po otáčením sviráčku si malinko vytahám ty chloupky, které ještě potom prsty zčešu dozadu, aby mužka měla požadovaný tvar. A byla pro ryby lákavá. Tak. Takže takto vypadá ovázaná promotávka na otavské pstruhy a lipany.